Je 28. října, výročí vzniku první Československé republiky. Má nám to výročí dnes co říct? Má, pokud se dobře zeptáme. Přináší totiž odpověď na 2 otázky. Za prvé, umíme si my Češi sami vládnout? A za druhé, mají to dnešní politici v dobách krize opravdu tak těžké, nebo se jenom vymlouvají? To a další odpovědi najdete v nejnovějším podcastu na Forendors. Je 28. října, výročí vzniku první Československé republiky. Má nám to výročí dnes co říct? Má, pokud se dobře zeptáme. Přináší totiž odpověď na 2 otázky. Za prvé, umíme si my Češi sami vládnout? A za druhé, mají to dnešní politici v dobách krize opravdu tak těžké, nebo se jenom vymlouvají? To a další odpovědi najdete v nejnovějším podcastu na Forendors.